Děkuji. Vážená paní ministryně, v roce 2019 oznámila paní ministryně Dostálová, že od roku 2020 spustí vaše ministerstvo centrální registr dotací. Když se tak nestalo, tak vás před rokem interpeloval kolega František Navrkal, kterému jste odpověděl, v odpovědi uvedla, že centrální registr dotací bude spuštěn až v prvním čtvrtletí roku 2021 na portále Monitor, tedy na adrese monitor.mfčr.cz. Bohužel prozatím ke spuštění tohoto registru patrně nedošlo. Přitom tento registr by měl poskytovat moderní přehled o všech dotacích, tedy i národních, i evropských, nárokových i nenárokových platbách. Současná situace je tristní. Informace o dotacích se nacházejí na mnoha nejrůznějších stránkách. Nezřídka ministerstvo zveřejňuje Excelové tabulky a řada klíčových informací zkrátka chybí. A aktivní občané si tak tyto informace musí žádat na základě zákona o svobodném přístupu k informacím. Dovolte mi položit následující otázky. Kdy konkrétně bude spuštěn centrální registr dotací a proč se tak doposud nestalo? Za druhé, bude možné v tomto registru vyhledávat nejenom dle jednotlivých subjektů, ale rovněž dle skupiny subjektů, například za celý koncern, či při definování různých podmínek? Tyto funkcionality obsahuje například moderní vyhledávač Hlídač státu. Do jaké míry budou tato data aktuální? Bude možné tyto data jednoduše třídit, či dokonce sestavovat do grafů? Děkuji za odpověď. Tak, děkuji. Poprosím paní ministryni odpověď. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, pane místopředsedo. Vážený pane poslanče, vaše interpelace se týká, pravděpodobně tak jsem to teď pochopila z vašeho vystoupení, takzvané zjednodušené evidence dotací, neboli Z, se tomu říká ve zkratce, kterou upravuje novela zákona číslo 218 z roku 2000 sbírky o rozpočtových pravidlech. Hlavním cílem zavedení této zjednodušené evidence dotací je rozšíření rozpočtového systému o chybějící informace tak, aby ministerstvo financí od 1.1.2022 disponovalo uceleným přehledem o všech dotacích a návratných finančních výpomocích poskytovaných ze státního rozpočtu. A tyto informace budou veřejnosti potom přístupné na portálu Ministerstva financí Monitor. Potřeba zabezpečit, pane poslanče, centrální kvalitní zdroj standardizovaných informací o veškerých dotačních prostředcích poskytovaných ze státního rozpočtu byla opakovaně konstatována na mnoha úrovních. Proto vlastně se to stalo i předmětem novely a s účinností od 1. ledna 2022 bude Ministerstvo financí takovýmto registrem disponovat. Ono to není tak jednoduché, musí se to propojit s finanční správou, nastavit všechno relevantně, vyčistit tato všechna čísla. A samozřejmě na to, co se ptáte, teď se to nějakým způsobem tvoří, vytváří. Já si nemyslím, že by neměl být důvod, aby to takto se třídit dalo, ale v tuto chvíli vám nemohu úplně technicky. Ale jsem samozřejmě ochotná vám odpovědět dodatečně písemně, protože jsem samozřejmě nevěděla přesnou strukturu vašeho dotazu. Děkuji. Děkuji, pan poslanec má zájem o položení doplňující otázky. Prosím. Děkuji. Já jsem tady pochopil, že to původní vyjádření, že to bude otevřeno v tom prvním čtvrtletí 2021, se odkládá na 2022 teda. Ale i tak bych teda chtěl, aby jsme se mohli nějakým způsobem nabídnout pomoc a zapojit se případně, tak se chci zeptat, jestli bylo třeba možné, aby tento registr před spuštěním otestovali třeba nějací naši analytici, odborná veřejnost, případně vznesli nějaké připomínky, například jestli bychom to mohli vzít na podvýbor pro e-government, tak aby ta finální podoba tedy byla odpovídající podobě toho, jak to žádají všechny strany, aby tam byly k nalezení třeba ideálně i otevřená data, tak aby se s nimi mohlo dále pracovat ve smyslu statistik a tak dále, aby prostě aktivní občan, ale i ti, co pomáhají s tou veřejnou kontrolou, tak aby pomohli jednoduše analyzovat veškeré ty podkladové materiály, které by tam měly být a které, doufám, zjednoduší život nejenom aktivním občanům, ale právě i všem občanům díky lepší kontrole, ale i těm žadatelům, protože budou mít představu o tom, jaké dotace se třeba dávají, v jaké oblasti a můžou tak žádat i další žadatelé. Děkuji za odpověď. Prosím, paní ministryně, máte slovo. Děkuju, určitě. Určitě já vítám vaši spolupráci. Ono se celkově novela zákona o rozpočtových pravidlech zdržela, proto se zdržela i tato příprava. Já jsem otevřená, naopak my celou řadu věcí, teď víte, že jsme spustili například online finanční úřad a předtím jsme spustili ostrý pilotní provoz, požádali jsme firmy, dokonce jsme to nabídli i takovým těm různým sledovatelům těchto
státních IT systémů, aby nám to odzkoušeli, že velice uvítáme zpětnou vazbu, takže prostě já budu velice ráda. Toto jsou to veřejné peníze, informace a sledovanost, veřejnost má právo vědět, kam směřují veřejné peníze, takže určitě jste vítáni. Děkuju.